Velmi časté poruchy na vedení vysokého napětí vznikají pádem stromů a tím přetržení vodičů. Nejinak tomu bylo i v obci Vítězná Kocléřov v okrese Trutnov na propojovacím vedení 35 kV z Trutnova do Dvora Králové. Nejdříve se muselo pokácet několik stromů v blízkosti vedení, aby byla dodržena vzdálenost 7 metrů od vodičů. Po vypnutí vedení na obou koncích a zkratování všech tří vodičů se dostavila četa VČE montáže s potřebnou technikou a provedla opravu vedení včetně instalace nových vodičů na stožárech vysokých přibližně 15 metrů, které byly nově zabudovány do betonových základů. Staré spadlé stožáry byly rozřezány a dovezeny do kovového odpadu. Byla radost pozorovat pracovníky při jejich práci v nádherné podzimní přírodě.